No, my jsme tady k tomu, co se týká nějakého onlineového jako streamování, jo, což působí, že to je slabý odvárek toho, co se dá dělat, což nedokážu posoudit z hlediska náročnosti. Je No, to. je to, jako je to úplně jiný zase. Co se týče, není to lehká práce, je tam spoustu modelů, prostě holek, kluků po světě. Máš šanci vlastně kdokoliv, ty si to můžeš založit doma, víceméně bez jakýkoliv agentury, anebo jsi pod někým a prostě jsi za počítačem, jsi live na kameře a jsi na nějaký síti. Existuje jako spoustu sítí po světě, nějaký prestižnější třeba, nějaký míň. A jsi tam zadarmo, vlastně tam sedíš a ty zákazníci tě vidí a můžou si tě vzít třeba do privatu, jako do soukromé místnosti a buď si s tebou chcou třeba jenom povídat, A to že jsi znamená, jim počkej, já, když se, sympatický. počkej, pojďme se představit takhle jinak. Já si prostě, protože já jsem už stará páka, tak já si dokážu představit maximálně peep show, jo? Že prostě hodíš korunku, vyjede ti nějaká ruletka a ty prostě koukáš No, to je podobný. na někoho. A teď v ten první moment tam tu korunku takhle hodí víc lidí a všichni jakoby čumějí na všechny ty možný jakoby lidi, kteří si můžou pozvat do nějaký soukromý jako četovací místnosti, Ty ani kde... nevidíš korunku, uděláš si účet a vidíš všechny, co jsou vlastně zrovna v otevřené místnosti Jako a online, který jsou vlastně, online, yes. ale pokud jsou, už někdo si je vzal do, jako za peníze do nějaké jako soukromé místnosti, Tak jsou tak jsou nedostupní. nedostupný a ty Jo. se musíš počkat, než se zase A ty nevíš, vypustí. za jak dlouho tě ten daný člověk jako vypustí, jako. Nevíš, nevíš. No, Nevíš. ty jako vidíš třeba jeho kredity. Ty jako zákazník si nakoupíš za dolary kredity, většinou někde to funguje, každá síť jinak, někde mají kredity, někde mají třeba dolary. A ty je můžeš utrácet za ty různé modely. A jakoby, Říkáš, samozřejmě, tomu dětkovi už dojde brzo, brzo kredit, ne? Tak no, možná. tak super, jako nepovedu s ním daleko. Ne, je to tak, že vlastně ty tam můžeš jako model dělat, co chceš, co ti je příjemný, co ne. A už je to na tobě, jestli vyděláš prachy nebo ne. Je to dost o čase, jakoby čím víc času trávíš, tak samozřejmě můžeš vydělat víc peněz. A o zajímavosti, jakoby vůbec prosadit se tam není jednoduchý, třeba někomu to přijde jako super, protože ty nejlepší třeba vydělají fakt bomby, Co jsou bomby? ale Počkej, co jsou bomby? tak prostě třeba milion měsíčně, no, v přepočtu na český, může být, jakoby ty nejlepší Korun? korun, no dolarů, to bylo ještě lepší, ale jakoby někde, jo, i jsem, jakoby byl tam v Orci třeba, že půl, třeba 10 milionů, úplně když tam byl jeden týpek, co prostě utratil jako dost, Počkej, a tak jako to dobře, ne a tak za když mě tam teda zrovna. přijdeš, když budeš mít nějakého fakticky donátora, který Spendra, je, no, se který do tebe říká. zamě... A tam vlastně můžou chodit ale i buchty, ne? Tam máš vlastně chlapský a pánský, jakoby, kde jsou ty modelové, dámy, No. páni. A ty zákazník, buď seš kluk a jdeš za klukama nebo za No. holkama, nebo seš holka a jdeš za klukama nebo za holkama. Jo, takže Takže to je úplně jedno, to je když prostě budeš prostě open nějaká, na většině sítí. milvka prostě při penězích a Jasný, řekneš nějakého cucáčka. český kluk a takže tam vlastně... A stávalo se ti to často? Taky jsem tam měl holky, Ale no. chlapi častěji. No, jakoby z toho, protože jsem tam byl známý z toho druhého biznesu, tak spíš chlapi, ale taky jako holky. No dobře, a oni jako ti dávají nějaký úkoly a za ty dělají třeba jako větší množství peněz. Řeknu, hele, teďka ti tady přihodím Ale nějaký to je počet. prostě individuálně na tobě a ty si musíš najít, buď si tam dáváš, jakoby sedíš a čekáš, jako, že tě někdo vezme do toho privatu, ty se nastavíš svoji cenu za minutu, 10 kreditů, 100 kreditů, ten kredit znamená třeba 10 kreditů dolar, že platí zákazník, ale zase samozřejmě síť si něco vezme, takže dostaneš třeba prostě z 10 dolarů 2,5 dolarů, nebo 5 dolarů, jako většinou je to od 25 do 50%, a spíš Já proč se na míň. to ptám? Ty jsi byl ve Dobrej. své době, no co dobré, jsi skromný, ale ty jsi byl vlastně jako jeden z těch asi nejlepších z toho, Jakoby co víme. na té síti ten rok a půl jsem jako do toho fakt strávil na tím hodně času, pokud jsem necestoval nikdy při cestování, No. ale jel jsem třeba 20 hodinovky, 24 Tak hodinovky. v čem jsi byl tak dobrý? Jako byl to fakt jen o tom čase, který jsi tam Ne, strávil? vůbec. Nebo jsi musel mít nějaký speciální přístup k těm, Já jsem to jakoby... zkusil, já jsem vlastně, protože vím, že to dělali nějaký ty kluci z té branže a někdo na tom byl úspěšný, jeden třeba říkal si, to je hustý, třeba 100 000 za měsíc a jenom sedí za kompem a vlastně nemusí natáčet videa. Říkám, to je zajímavý, to chci zkusit. A tak mi to jako po nějaké době jako povolili, prostě jsem si udělal účet a tak jsem se tam jako seznamoval s tím, jak ty kluci tam na tom dělají holky. A našel jsem si svůj styl a nějaký jako prostě lidi jsem měl, třeba i štěstí, jo, že mi se mi tam prostě zatoulali lidi, se kterými jsem si povídal, udělal jsem tam takovou family, takovou rodinu, že tam fakt chodili lidi i mezi sebou si povídali. A bavil jsem je spíš jako entertainment, povídal jsem si s nimi anglicky, kdo jsem byl interaktivní, na rozdíl od většiny prostě modelů, který tam sedí Jo. pecky. A zpíval jsem karaoke, různé kraviny, večer jsem pil víno. Prostě jsem, a víc lidí se nabalovalo a ty zajímavý právě ty, kteří tam hledali něco jiného, než to, co našli u těch většinou, jakože ty se mi stíkni a dávali jim úkoly, tak já jsem prostě ne, já jsem si jel to svoje.
A stal jsem se tím vlastně až prostě na ten rok. Prostě rok dneska se ožereme s Tomášem, no. Prostě jo, na nějakým prostě, chatu. To vole, jasně, jako... italové merlota večer, prostě, když... Tak jsme si opovedali jsme si o vínu, jako kvalita vína. A pak jsme probili politiku a různíci tam se mnou chodili povídat o prostě psychice, o jejich traumatech třeba i, tak jsem si snažil poradit jako do života nebo o biznisu, o investicích. Takže to bylo strašně jako i zajímavé, protože tam byli lidi z celého světa, z Austrálie, z Ameriky, z Asie. A nějakým způsobem jsme se dorozumívali většinou angličtinou. Jakoby neumím, umím česky, anglicky, tak, yes. Tak většinou ta angličtina fungovala, oni třeba mohli používat translator. A z nějakých těch dozvěděl lidí jsem se strašně jako různých informací. Přetavilo se to v nějaký přátelství? V nějakých takový těch virtuální, lidí? Jakože, no, jo, jakože jo, třeba jo. Do dneška si jo. Píšeš s týpkem, který pár, se s jako... pár lidma prostě jakože čus, jak se vede, co novýho, co investice, jo, jo, a co život. Některý kvůli tomu začali běhat. Některý kvůli mě zubili 30 kilo a jako motivoval jsem, dost jsem lidem radil, pak tam chodili prostě pro rady, jako exportovat, mm-hmm. jak zhubnout, jak si zlepšit zdraví, no, takže... Dobře placený fitness trenér. No, tak něco, a mentor a takový psycholog, motivačka. I chvilku jsem se, občas jsem se připadal jako psycholog, mm-hmm. a pak jako psycho už taky chvílema, když jsem tam seděl 3 dny v kuse, bez spánku, na různých bylinách, na frčeny. A do toho jsem chodil běhat ještě v té době, takže jsem třeba jel 24 hodin online, a říkám, to teď nepůjdu spát, tak jsem šel si zaběhat 20 kiláků, pak jsem si dal 2 hodinky šlofíka, protože tam byly různé soutěže, mohl si vyhrát třeba ještě prostě, když si vyhrál soutěž, vyhrál si ještě navíc $2000, tak jsem jeden rok jsem vlastně všechno vyhrál víceméně a to bylo třeba každý týden něco, nebo obden, tak jsem měl třeba 20 hodin těch denně, pak jsem si dal volnější den 5 hodin. Ty jsi dokázal vydělat na kvíle sítě třeba fakt 1 000 000 korun? Pak jsem to musel zdanit. Jo, ne, tak to je super, jakoby jo, super, že přispíváš. V té nejlepší době to bylo jako 1 000 000. A to je měsíčně nebo jako... Měsíčně, no. A to jsou, to si jel fakt v tom zápřehu, že to bylo fakt 24 hodin. No ne, jako... celý měsíc, jako nějaký dny dal jsem třeba, říkám, 3-4 denní byly soutěže, pak byl třeba 3 dny volno, 1 denní soutěž, 3 dny volno, 1 denní soutěž. A jel jsem, no, jel jsem, dal jsem třeba 300 hodin měsíčně, tyjo, když já nevím, kolik, když pracuješ 5 hodin, 8 hodin, 5 dní v týdnu, kolik to máš, 160, tak jsem třeba jakoby udělal 300 hodin, takže to znamená, jako kdyby si jel prostě 15. No a dobře, a teď mi řekni, chápu, kdybys potřeboval, nevím, splatit hypotéku, víš, nebo prostě bys potřeboval koupit, měl jsi tam nějaký ten cíl, že jsi řekl, já prostě, nevím, mám možnost koupit dobře nějakou nemovitost, dobře zainvestovat, potřebuji teďka vydělat, protože chápu, ale... že, ale kdybych, když jako v mých očích vydělávat 200 tisíc je super, fajn, vydělávat 300 tisíc je určitě lepší, chápu, že s jídlem roste chuť, o tom nic. No ale víš, jako to už muselo být přesně totálně na úkor tvýho psychického, duševního zdraví. Ale já jsem nespál, si říkal, že to mám jako pod kontrolou. Občas neměl, no. Ale v té době to ti jako zapřáhne a dej zatím. Mě to bavilo i nějakým jakoby stylem prostě. A ty lidi tam chodí a oni tě tam čekají potom ten večer. Oni třeba jsou fakt jako lidi doma sami a přijdou tam fakt na to víno si pokecat večer. Jsou zklamený, že tam nejseš jako. Určitě. Já prostě jakoby říkám, jo, přijdu tam večer, budu tam s váma si povídat. A oni to mají místo televize a prostě přijdu si tam 2 hodinky popít víno, utratí si tam prostě každý svý možnosti. Kolik tam třeba jako utratí? Každý jinak, jako prostě amici, třeba co jsou podnikatelé, a tam umí nechat měsíčně 250 000, no, 500 000. Já jsem samozřejmě, když jsem viděl 1 000 000, tak oni tam museli nechat 5 000 000, nebo 4 000 000. Všichni ti? No dohromady, no. Jo, jo. A jako fakt jsem měl jako nějaký ten střed silný a navzájem se hecovali, protože to byly ty soutěže. Mm-hmm. A pak už to bylo vlastně o tom, že chtěli, abych prostě já vyhrál vždycky tu soutěž. Takže oni se navzájem hecovali, dal tam jeden tam poslal nějaký tip a ten druhý říká, tak ty v tom nenechám, taky utratím něco. A takhle to byl prostě domino a udělal jsem si z těch lidí prostě jako virtuální jako rodinku, která mě podporovala. Tyvo. A k tomu za to já jsem prostě je bavil a byl jsem tam pro ně.